Zdravíčko, vítejte na Charlie's Factory. Dneska je to skvělý den, máme tady mystery box, každopádně trošku netradiční. Jsou v tom jenom Travis boty, co znamená, že jsou tam jenom Nike v kolaboraci s Travisem. A určitě tam budou nějaký i tyhle. Ale každopádně ještě předtím, než začneme otevírat tenhle box, tak dole máš tlačítko odběru, máš tam zvoneček. Když tady bude 100 000 odběratelů, myslím, že už nám chybí jenom nějakých 2000 lidí, tak uděláme soutěž o tenisky v hodnotě 15 000 korun a vybereme jednoho z těch odběratelů a dáme mu tenisky v této hodnotě. Takže běž dolů, dej tam odběr, dej tam zvoneček, protože se to vyplatí a sleduj jedinečný content na YouTube s teniskama a s oblečením. A já si myslím, že můžeme jít na to a otevřít tenhle mystery box za 400 000 korun only Travis. Tak pojďme na to. Vždycky musíte opatrně, protože nevíte, co byste mohl proříznout. Vždycky mi píšete, že mám krásný nůžky seky. A není to, že bych neměl peníze si pořídit nový, ale už je to taková tradice. Tak jo, otevíráme. Jelikož jsem velký fanoušek Travise a jeho tenisek, tak pojď Paťo, nahlédni. Tak, co tady máme? Jedničkovou krabici, otevřem to. Máme tady loučka. Co to máme na tom stole? Jsou to samozřejmě Travisy, jsou to Jordan 1 Low, jsou to OG, což znamená, že velký brácha toho jsou tady tyhle háje. Jediný, co je na nich jinýho, tak jak si můžete všimnout, tak udělal tady bílej swoosh místo černýho a udělal černý color blocking, že tenhle panel je tady bílej a tady je černý. Takže udělal takovýho mladšího bráchu, těchhle velkých. A co je na nich zajímavého, tak je, že tyhle vycházely, když byl na svý Astroworld Tour, což znamená, že teďka mají velkou cenu, protože jsou OG, stejně jako tyhle háje. A teďka mají cenu 50 000 korun, takže máme tady loučka, který teďka mají cenu 50 000 korun, což je do hajzlu raketa. A upřímně napište mi, jestli se vám loučka líbí třeba víc než háje, protože já jsem třeba víc jako háj, ale vím, že hodně lidí se na těch loučkách užijí. Takže máme tady Travisy za 50 000 korun. Pojďme dál. Další Travisová krabice, stejná OG. Teď by tam mohly být ty háje teda. A jsou tam, jsou krásný. Dělají. Tak, máme tady na stole Jordan 1 High v kolaboraci s Travisem, samozřejmě, tak jako všechny boty budou. Co je na nich krásného, tak máme tady teda toho většího bráchu, tady těch louček. Jak si můžete všimnout, mají černý swoosh, mají udělaný ten bílej panel, Cactus Jack na patě, prostě Cactus Jacka. A co je na nich zajímavého, tak je cena a popularita této boty. Jsou tak populární, že jsou druhá nejfejkovanější bota na světě. Co znamená, že když se vyrábějí fejky, tak tato bota je druhá nejvíc na světě, která se fejkuje. Takže si dávejte bacha, co kupujete, a dávejte si bacha u této boty. A cena této boty je momentálně teďka 60 000 korun na marketu, což je prostě úplně jako přepal a nesmysl. A díky této botě vlastně i Travis popularizoval hnědou barvu, takže proto je hnědá barva tak in skrz tady tyhle OG. Tak, co mi to přistálo na stole? Zase dětská velikost, jsou to Air Maxi 270 v kolaboraci s Travisem. Dělají se samozřejmě i v normálních velikostích, takže normální velikosti to vypadá nějak takhle. Jsou hodně populární a co vím, co se k nich dostávalo, tak jste si mohli přesprejovat svůž, takže jsou fakt jako zajímavý. A doporučuji určitě pořídit, pokud máte rádi Travise a jeho tenisky, tak normální velikosti, ne v týhle dětský, tak skvělá volba. Každopádně tady tyhle dětské botičky, tak teďka stojí, co to je vůbec za velikost, ty vole? 30. Tak 30 stojí 5000 korun, což je furt jako nesmysl, že to stojí víc než těch 10 tenisek, co jsme si ukazovali ve videu. Máme tady další dětskou velikost, teď tentokrát jsou to Air Force od Travise. Co na nich zajímavého, tak jsou sestavený z mnoha různých materiálů, mají hodně různých motivů. Takže
To je taková zajímavost, každopádně v téhle velikosti stojí 5000 korun, což je porovnatelně stejný tady s těma Air Maxama. Jdeme dál, teď jsou tady ty zajímavější krabice. Tak, co to tady přistálo na stole? Hodně limitovaná Adair teniska. Podle mě málo kdo jí má. Každopádně jsou to SB Dunky v kolaboraci s Travisem. Momentálně tato kolaborace patří mezi nejvíc limitovaný SB Dunky, co kdy vyšly, protože vycházely jenom u vybraných skate shopů a v Americe u Travise přímo na shopu, co si moc dobře pamatuju, protože jsme zkoušel chytat. Co je na nich zajímavého je cena, ale pod tímhle bandana printem tak se skrývá elephant print, který vypadá takhle. A když to sederete, protože jsou to SB Dunky, tak počítají s tím, že budete s tím jezdit na skateu a rozjebete to. Tak když to sederete, tak jsou pod tím takový blesky. Vypadá to brutálně ta bota, máte k tomu Ultra Laces zase. Jsou tady takový jak kdyby tkaničky ve stylu prostě nějakého provazu. Mega hezká bota, každopádně cena týhle tenisky je 50 až 70 tisíc korun, takže budeme počítat spíš s menší cenou, ale 50 tisíc korun za tyhle tenisky, což je prostě jako přepal, jako totální přepal. 50 tisíc korun za SB Dunky. Takže tak, ale jsou fakt jakože nádherný, no. A já udělám to, že tady těch SB Dunk krabic je trošku víc. Takže 7x SB Dunky, 7x5, 350 tisíc korun v marketu, to je v pohodě. Takže 7x SB Dunky, jo, já je poschovávám zpátky, nechám tady jedny. Takže měli jsme tady 7x pár SB Dunků, teď tahám další pár, krásná krabice, já už vím, co to je podle krabice, a jsou to Travis Air Force. Máme tady Travisy v kolaboraci s Air Forcema, jsou to úplně ty stejný, jako máme v té dětský, akorát jediný, co nemají, je ten cover laces, tady tenhle, protože jsou asi na to malý, I don't know, nevím, těžko říct. Každopádně, je to druhá kolaborace s Travisem na Air Forcech, první byla taková bílá se stříbrným swooshem, co je na nich zajímavého, skládají se právě z těch různých materiálů, a mají tady ten designový cover laces, což prostě je zakrývání tkaníček, což je docela unikátní a u nikoho jsem to tak nějak neviděl. Cena těchto krásek na marketu je momentálně 15 000 korun, takže pokud chcete někdo hezký a docela i přístupný Travisy, tak tyhle Air Forcey. A koukám, že jsou tady ještě jedny, tak je vytáhneme rovnou. Krása. Mají fakt hezkou krabici designovou. Tady máte Cactus Jack a tady taky. Hezký. A máme tady poslední krabice a asi momentálně nejvíc aktuální v kolaboraci s Travisem. Jak se kouknete, krásná krabice, designová, zabalená i do plastu. Máme tady Jordan 1 Low v kolaboraci s Travisem a Fragment Design. Je to kolaborace, která byla hrozně moc očekávaná. Tyhle ty loučka jsou mega nádherný a zase mají velkýho bráchu Háje. Takže co je na nich jinýho, zase u těch hájů jsou přehozený ten color blocking, což znamená, že prostě toe box má černý a panel má černý a mají vyměněný ten swoosh, takže vypadají trošku jinak. Co se týče colorway, tak tyhle loučka jsou pro mě jako hezčí než ty háje. Každopádně ta cena týhle kolaborace je úplně nesmyslná. Tyhle loučka stojí zase 50 000 korun, což je prostě jako přepal. Dělali jsme o to soutěž, ještě když to ani tolik nestálo, takže na mém profilu, pokud mě sledujete na Instagramu, tak běžte do popisku videa. Budou tam různý soutěže o krásné boty a o tyhle jsme soutěžili v jeden moment. Tehdy stály jen 27 000 korun, nebo jenom, ale teď stojí 50, že jo. Každopádně teďka byla leaknutá kolaborace na loučkách zase, která vypadá takhle, takže na následující kolaboraci s Travisem můžete předpovídat, že bude vypadat nějak takhle, protože se to leaknulo teďka nedávno. Jsou nádherný. A doporučuji určitě, tyhle loučka jsou fakt kvalitní, líbějou se mi víc než tady ty OG. Každopádně mají cenu momentálně 50 000 korun na marketu, což je prostě jako přepal, no. Takže spočítal jsem to, celková cena těchto tenisek, co došlo v boxu, je 500 000 korun a 50 000 korun, což znamená 550 000 korun, prosím, což je prostě jako přepal.
Samozřejmě je to marketová cena, ty ceny se můžou trošku lišit, ale okolo 500 000 to prostě bude, což je prostě jako nesmysl, no. Takže máme tady boty za 500 000 korun. Každopádně, pokud chcete chránit svý tenisky, máte rare tenisky, máte, sbíráte sneakers, tak vydal jsem nový produkt, který se jmenuje Charlie's Box, máte to tady takhle, můžete to stavět na sebe, je to na ochranu tenisek pro sběratelský kousky, já tady mám Gundamy. Můžete to takhle stakovat na sebe a chránit takhle svý tenisky. Máte to když tak v popisku videa, je to můj produkt, ručím za něho. Chrání to před oxidací a chrání to před prachem a vnějšími vlivy. Takže dole v popisku videa máte tohle. Já vám děkuju, že jste moc sledovali dnešní video, tohle je crazy. Každopádně děkuju moc, že mě podporujete. Dole odběr, zvoneček, když tady padne 100 000 odběratelů, dáme někomu z vás tenisky v hodnotě 15 000 korun, takže můžeš klidně vyhrát takovýhle Air Forcey na dupaní. Tak jo, děkuju, že jste se dívali, tohle bylo video na Charlie's Factory a s vámi loučím a čau.